Honzi! Tak se mějte, a tamhle dáš. Zvládaný. Kur záda. Pojďka na fal. Pojď mu tam. Skvělý Dan. Uvoraj si s ním. Výborně Dan. Vracej, vracej! Zada, zada! Dneska úplně nakazíme přihrávky. No strašně.
zpátky v hře. A už ta první přihrávka, ne? No, trošku, jo. Ty jo, dobře, Bláža. Bláža na tánec, ty jsme. Yes. Střílej. Dobrá. Už jenom 15 minut. Tak tady mám poslední čas. Dobře, Háda. Pojď, Bule. Střílej. Dobrá. To nechyt. Tady byl on běží do vápna, ale jim se to běží. Kde Jirko? Ty vogo. Dobře, Jirka. Ne, on to prostě pod... Šlapák. Jak se